Právě se tak nastavit špatně, aby tam bylo to, půl. Dám škapní olej, dám si toho. To je na kolik ještě? Říkejte kolik. Dobrý. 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 A musíte to mít ještě na ten zbytek. No to vyjde na dvakrát ještě. Počkej. Na dvakrát, možná na třikrát. No, spíš na třikrát. To je mráz. To je mráz. Trošku mi to připomíná, že dělají klobásky, jo, vykrní. No, tam se nevím, No, malinko jemnější by to muselo být nakrájené. No a to bude ještě, jestli ten Martě ještě přijde. To nevím, Martě. Jeden člověk. Tři to tam. Asi to bude nejlíp. No nic, to už tam asi celý. No, olej ne. Olej už tam nedává. No tak jsme ho dali po celé na ten večer, kdybychom nedali do baky. No, to jsem si přesně myslel. Aha, já jsem ji neposlachil, jenom. Dobrý, stačí. Amatérské. Stačí, to je mastný samo o sobě. Všechno tam je, všechno. Není tak budeš ještě dávat sám, že tam asi jsem o sobě by se tam teoreticky dávat nemusel. No, teoreticky od mastice to bude muset na ten krok, no, abyste nechytal. Jak to víc říkat, teď chvilku sám, vlastně sám o sobě. No to jo, ale na plech by se ti to chytlo. Domlouvali jsme se, že to podmažeme tím sádrem. No jo, to je dobrá věc. No. Ještě možná to trošku víc nakonec. Nevadí. Tam bude první. Že to se pak bude odebírat od vrška. To bude akorát. Slaný? To bude strašně rozklepaný, ale to nevadí, že se klepou v ruce. Orestuješ a podlije se to vodou a ono se to zprůměruje. Tím, že se to dusí, tak je to výhoda při tom nasolování. Za první se dá dosolit. Žádný vzduch není, když takový mačkáš. No, To nevadí, já počkám. tam žádný to není. Právě říkám, že to mačkáš, žádný vzduch není. Já taky to všechno naskládám vedle sebe. Kdo to zalívá vodou? Říká, že uzený zalíváte vodou. No, já dávám na vršek vodu, jako... Na všechno a ty úplně do vody, ne? No máš to normálně to nalívat do vody. Přímo to dávám do vody. No tam česnekové lák jsem dělal No. To mi ne, teda. a to maso se do toho normálně položilo. Jsme to vyloženě jenom zalili vodou na vršek, jenom aby tam nebyl vzduch. A rybu, když nasolíš na uzení, tak ta pustí vody tolik, že to musíš slejvat. To normálně, když přijdeš za 3 hodiny k rybám, tak to stojí do vody. Trošku to polizím k povrchu, takhle uhladím. Když radovat ještě neví, a největší problém s tím volejem je ten, když se to dává naložený s tím volejem, tak ten volej na tom rád žluchne, víš? To je to taky kvalitní. Kvalitní. Je jako, si chceš říct, že nám to za ty 4 nebo 5 let nebo kolik to už takhle děláme, že nám to Ne? tak proč by na to měl říkat teď? My jsme nám říkali, vyzkoušíme to jinak, nebudeme tam spát volej. Dobrý. Na takový Ale množství tam toho masa volej moc není, bych dívej si se. netroufl dělat nějaký pokusy. Já bych se Jak se můžu umít? Abych se uměl. No tady se ukřije. Tak já nechci tady jít a kapat tady po celé. Holky, pojďte tady pryč, tohle za to, aby se dalo vylézt. Tady máš šoubem. Už vidí, já vím, že tam je. Děkuji.